Levioso. Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových chyb ve filmu. Už několikrát jsme natáčeli chyby na různý díly Harryho Pottera, ale pořád nám ještě chybí poslední dva filmy, Relikvie smrti 1 a Relikvie smrti 2. No a samozřejmě, abyste o ně nebyli ochuzený, tak se na ně právě teďka podíváme. Takže co všechno se úplně hercům nebo filmařům v tomhle filmu nepovedlo? Jinak ještě předtím, než začneme, tak budu moc rád, když mi tady do komentářů napíšete, na jaký film nebo filmovou sérii byste chtěli chyby ve filmu příště. A my jdeme na to. Když Xenophilius láskorád kreslí relikvie smrti, tak při tom kreslení se mu hůlka linky a kamene protnou. Jenže v dalším záběru už to je nakreslený hezky a nic tam protnutý není. Ve scéně, kdy jde Beatrix k Hermioně, tak jde zprava. Jenže hnedka v dalším záběru je vlastně na levý straně. Ono tyhle ty pravý a levý strany se evidentně filmařům docela hodně pletly. Protože třeba Voldemort tak v jeho sídle ukazuje, že jeho hůlka je propojená s tou Harryho. A tu hůlku drží v levý ruce. Jenže hnedka v dalším záběru si ji možná nenápadně přehodil a ta hůlka je v pravý ruce. Když jsou naši hlavní aktéři v lese a ukrývají se před smrti Eddy, tak má Hermiona knížku, ze který čte. Jenže když se změní záběr, tak ta knížka je o poznání výše, než byla v předchozím záběru. Když se naše parta v přestrojení dostává na ministerstvo kouzel, tak tam narazí na jednoho z otrapů, který na ministerstvu dělá. Ten má na své kravatě odznak M, jenže když se na to M-ko zaměříte, tak si můžete všimnout, že v různých záběrech furt mění úhel. Při útoku na svatbě Weasleyových, tak Hermiona přenese pryč Rona a Harryho. Můžete si všimnout, že Harryho chytne levou rukou a Rona pravou rukou. Jenže jakmile se přenesou, tak se kluci nějakým záhadným způsobem vyměnějí. Když na svatbě Weasleyových Xenophilius láskorád mluví s Harrym, tak má přívěšek relikví smrti. V jednom záběru ho má takhle krásně vidět, jenže hnedka v dalším záběru se mu ten přívěšek tak záhadně skryje pod jeho košily. V tomhletom filmu je taky taková srdcerivná scéna, kdy Hermiona maže vzpomínky svým rodičům. No a když to dělá, tak drží hůlku rovně a palec má nahoře. Jenže hnedka, když se změní záběr, tak Hermiona tu hůlku drží úplně jinak. Tady takový fun fact, když skončí relikvie smrti, tak Hermiona ty vzpomínky svým rodičům vrátí. Při útěku Harry a Hermiona jsou na skále, probírají svoji situaci a za sebou mají zavřenou knihu. Jenže hnedka na dalším záběru je ta kniha sama otevřená. Když je Harry na svatbě, tak mluví s Elfiasem o Brumbálovi a ten Elfias drží v levý ruce skleničku se šampaňským. Když je ale hnedka další záběr, tak ta sklenička zmizí a Elfias má ruku normálně volně loženou. Když Dobby a kreatura přivedou na rozkaz Harryho Mundunguse, tak spolu zápasí v kuchyni. Ale můžete si všimnout, že věci, které tam jsou na stole, tak v každém záběru mění svoji pozici. Při potyčce v bistru se smrti Eddy zničili kouzla poličku, která byla za pultem. Jenže hnedka v další scéně je ta polička netknutá a plná věcí. V jedné z nejsmutnějších scén, kdy Dobby umírá, tak ho Harry drží za rameno. Jenže hnedka, jak se změní úhel, tak ho najednou Harry drží za krk. A teďka se podíváme na chyby ve filmu na Harry Potter a relikvie smrti část 2. Ve scéně, kdy trio mluví s Griphookem, tak si můžete všimnout, že se za ním posouvá polštář. Jenže ten Griphook se neposouvá a ten polštář se posouval dál a dál. Když je ta konečná scéna, kde jsou naši všichni představitelé dospělí, jsou rodiče a mají svoje děti a loučí se s nima u toho vlaku, tak si můžete všimnout, že dcera Hermiony se s ní loučí tak, že jí obejme záda, jenže v dalším záběru jí místo zad objímá ruce. Při setkání našeho tria s Aberfortem, tak si můžete všimnout, že na stole je občerstvení a u toho stolu jsou dvě židle. Jenže hnedka, jak se změní záběr, tak jedna židle záhadně zmizí. Harry Potter má v některých scénách čočky, ale v některých je zase v očích nemá. Tohle to není úplně chyba, filmaři to udělali záměrně, počítali samozřejmě, že si toho nikdo nevšimne, ale udělali to z toho důvodu, že v těch očích, když se Harry díval přímo do kamery, byl vidět odraz. Když se Harry kouká na vzpomínky Snape'a, tak už dříve bylo ukázáno, že jeho mamka Lily měla různé barvy svetrů v jednotlivých scénách. Například se jí barva svetru změnila, když Snape přišel do místnosti a držel mrtvolu Lily v náručí. Když jdou převlečení za Beatrix do banky Gringotových, tak na sobě Harry má neviditelný plášť. Ale můžete si v tom filmu všimnout, že ten plášť není úplně tak neviditelný, jak by měl být. Několikrát bylo zmíněno, že Harry má zelený oči po svojí mamce. Když si však Harry prohlíží Snapeovy vzpomínky, tak jeho mamka v těch vzpomínkách
nemá zelený oči. Tak jo, bando, já doufám, že se vám tyhle ty chyby na Harryho Pottera líbily. Pokud jo, budu moc rád, když tady plesknete lajčisko. Zároveň se určitě podívejte na Royal Jerky, protože až do konce října tam funguje můj slevový kód Steak 10 a teď tam máme novinky. Je to tenhle ten popcorn, česnek s parmezánem, je to mega dobrý a taky trochu aromatický a taky třeba tohle to nový sušený maso s příchutí hot dogu. Nicméně, jelikož je venku chladno, tak jsme znova obnovili tyhle ty sladký dobroty. Tohle to jsou třeba liofilizovaný višně v hořký čokoládě. A můžu vám garantovat, že nic lepšího jste nikdy nejedli. Teda samozřejmě až na svíčkovou od maminky. Takže tady v popisku máte odkaz. Tady se můžete podívat na další videjka, třeba na úterních 20 fotek. Nebo jak by to vlastně vypadalo, kdyby se všechny jaderné zbraně daly na jednu hromadu a odpálily se. Jestli by to zničilo lidstvo nebo ne. Je to hodně zajímavý video, s Liborisem jsme tam dali různé scénky z filmů a z her, takže na to se určitě taky můžete podívat a mějte se krásně. Ahoj.